jsme se vypravili na cestu. Teď už jsme vám to jednou natáčeli, teď se budeme snažit být prý vtipný úplně stejně. Protože jsme místo videa zmáčkli fotku. Takže teď jako take number 2. Tak my jsme včera vyjeli vlastně bez plánu. Jeli jsme směr Itálie kvůli počasí a v autě na nás skočilo takový kouzelný jezírko. Jmenuje se to Lago di Carezze, v němčině Carezze. Tak je to i parkoviště, takže jsme sem dojeli v 9 večer a šli jsme spát. Ráno jsme se zbudili a zjistili jsme, že stojíme špatně. Vetka vyskočila ze spacáku a natočila nás na nejkrásnější výhled. Jo. Otevřeli jsme dveře a pak jsme 2 hodiny mrzli a zbudili jsme u toho sousedy. Jo. Bylo potřeba se řádně pootočit, protože s dodávkou nasměrovanou do pole to nechceš, když na druhé straně jsou krásné hory. Takže jsme se otočili, zatroubili a pak se jenom kochali. No a teď už se tady procházíme a uvidíme, co všechno ještě objevíme. Čau, čau! Čau! Druhý den za námi. No. Dneska jsme měli vegáč, takže... Dneska byl pracovní den, učící den, dali jsme si snídani, Dali jsme si wellness. A teď jsme chtěli dojít sem, že je tady v Bormiu ještě jedno termální jezírko, ale je tam naložených asi takových 10 mladých týpků, tak mají piváčky a koukali na nás pěkně, tak jsme to vzali zase oklikou. Takže se tady jenom takhle zatočíme. Počkej, to točíš nás, nebo točíš něco jiného? Zatočíme se! Tam za náma je to termální jezírko, ale necháme si ho možná na zítra na ráno. Takže jsme došli k cestě do pekla. No. Tady jim to asi nějak slušně spadlo. A tady se to sesouvá, tak jdeme radši zase pryč. Padají tady kameny. Člověk nemůže jít normálně blízko, je to nebezpečný. Tak zase zítra, čau! Arrivederci! Takže když jsme si teda počkali a vyrazili jsme až ráno, Nikdo. tak jdeme do toho termálního jezírka. Dobrý ráno. Zatím jsme vyšli jenom 20 metrů, ale už jsme zadechaný. Tak a jdeme na první feratu. No. Já jsem moc zvědavá, protože i tušky to bude první zkušenost. Tak doufám, že jsme vybrali takovou, která bude uchvatná. Takže je podle mýho gusta, je u vody a já myslím, že o pár hodin později budeme mít novou milovnici ferat na světě. Tak jsme nahoře, tak co říkáš? Zvládli jsme to, bylo to naprosto úžasný. Jsem nadšená. První feratka, jak jsem říkala, outstanding. Úžasný. Mě teda hodně překvapilo, že fakt byla krásná, zelená, plná vody. Za každou zatáčkou bylo něco jiného, fakt byla krásná, takže já vím, že ještě sem půjdeme jednou asi příští týden. Ještě vezmeme chlapy a děti. Fakt krásný, z lesa, do kanionu, přes vodu, do vejšek, po rovinkách, no nádhera, fakt úplně krásný. Nebyla teda ani technicky náročná, takže je to vesměs taková turistika. Bylo tam vesměs jenom pár těch feratových úseků, vhodná i pro děti, lana nebyly vysoko, takže taková cvičná pro začátečníky na pohodu. Poměrně dlouhá, ale fakt nádherná, jakože fakt krásná. Počasí nám taky přálo sluníčko, ale nádhera. Krásný to bylo, krát jednou nám tam zafoukalo, viď, v tom kaňonku, jinak úplná paráda. Chcete jenom pustit hlavu, nemyslet na to. A bylo to úžasný.
Šla bych to znova, no půjdem to znova. Vezmem je. Tak zase zítra. Čau! Čerstvé dojmy. Kalhotky zkontrolovaný, možná jsme si párkrát cvrkli, ale jinak jsou čistý. Bylo to náročný. Nebudeme se lhát. Pro začátečníky to nebylo úplně příjemný jsem tam. Bylo to úžasný. Krásný, ale hrozně náročný teda. Dost jsem si to dala. Ale zvládli jsme to. Co ty, Vetko? Jak ty to bereš? Včera to bylo krásný, dneska to bylo víc lezecí, víc náročný. Sice krásný vodopád, ale náročný. Pro děti by to vůbec nebylo, kdybych se vůbec nevzala. A asi ani já osobně bych to nemusela jít znova, no. Není to úplně, co já mám ráda. Takže včerejší béčko, jištěná turistika, kochačka, barvy, voda, sednout, pitíčko, jsem tam nějakou dobrůdku, to je pro mě ideál. Ale jako na sílu se dá vylézt cokoliv. Když ji člověk má. Takže jako jeho síla by byla, ale zbytečně těžký pro mě, no. Myslím si, že to už je takový lezecký. Co teď? Vinaroso. Benvenuti. Dáme se tady prý domácí, nějaký Caroldento Italiano. Dorazili jsme úspěšně, vybalili jsme a teď vaříme, ale ještě si musíme my dělat chviličku pauzu, než si nám přidají muži a už nebude. Tři, 2, 1. Ruce nahoru, ne, Jiříku, ruce nahoru už, ruce nahoru. Tak vzhůru do kanionu. Oldovo poprvé.